Tak tohle nejdementnější let's play tady krabice, vole. První let's play na GTA Real. O čem to tady je? No o ničem. Prostě jdem hledat nějaký vohýnek. Ještě tady schovám tuhle blbost. Tak. A jedem kluci. Jedem na požár. Do nějakého města, vůbec nevím co to je, tyjo. A do toho nám tady chčije. Chcete povědět něco zajímavého? Jo, dochází mi benzín. Jasně, Járovi v tom autě přede mnou. V té liasce dochází benzín. Nafta lépe řečeno. Takže pravděpodobně asi nedojedem, ale o to bude vtipnější. Nedojedem, 1%. 1% máš? No. Takže už víme 100%, že nedojedem. To bude jeden z dalších dobrých výjezdů. 0%. Pořád jeden. Máš fakt 0%, jo? Jo. A pořád jeden. Tak tamhle nějaká benzínka, tak to přes ní vezmem. Doufejme. Takže tady hasiči z Los Santos jedou na výjezd a berou to přes benzínku. Dvě výjezdu, proč ne? Tady se nedá natankovat. Super, nedá se tam natankovat. Vyplo to. Došla nafta. Tak jo. Nacházíme se u benzínky, kde došla nafta liasce a my jedem zrovna na výjezd, což je takový zajímavý, že jo? Jak to budeme řešit? Zapnáte situace. Nic, vypni světla, sedej do 815 a pokračujem. Takže jsme takhle krásně odstavili 815, teda 815 pojede, ale liasku jsme odstranili, protože došla nafta u benzinky, nicméně to, že tady necháváme a jedem pokračovat na výjezd. Jo, jsme profíci z Los Santos. Co, já ti to nějak nejde? Světý gumy. Tady pánové před náma to nejde. Ty by taky nějaký velitel musel zaplatit nový gumy, že jo? Jo, to je první hasičský let's play. Tyhle celé let's play vůbec, když jsme u toho. Rozhodně to není to, že přejedeš přes trávník. Hasičský let's play. Jenom se zní přes trávník. To je první hasičský český let's play San Andreas. Takhle vidíte z boku Tatru 815. Jak se krásně hejbe. Tak děvka, vole. Nikdy zkoušel? Mlčení znamená souhlas. Kde tam to video se tak trochu liší od ostatních videí. A to, že u všech videích jsem se snažil a ten let's play odseru, jako to odsrávají všichni. A to, že to natočí a rovnou to
frndnou na YouTube. To udělám takhle já. A zjistil jsem, že když se s videem serete, tak je vohovně. Protože to nikdo ani, nikdo tam ani neobtěžuje dát like. A když tam nahodíš nějakou hroznou sračku, vole, kterou si odbil za 3 minuty, jsou to všichni, vole, toho podcákaný, vole, a naskáče ti 20 odběrů. Prouda, chceš tomu něco dodat? Jo, samozřejmě. Pojďme si představit lidi. Je tady Jára. Husu. Nikdo ti nedal slovo ještě? Ticho. Proud. Servus. Taky ti nikdo ještě nedal slovo. No a hasič se o ten nemluví. A ještě tam někdo sedí? Ne. Ten Proud má dlouhou přezdívku. Že to vypadá, když jsou tam dva lidi. Vidíte ukazovatel, na který není vidět, protože včet. A pojďme se na to krásný počasí. Úžasný. Jo? Vybrali jsme si to nejlepší počasí. Takže uvidíte úplný hovno na tom videu. Zrazne nám žebrík, zrazne nám žebrík. Ano, zrazne nám hřebík. Žebrík. Hřebík. Žebrík. Hřebík. Neměl jsi tam ty hřebíky nechávat. Víš co, Jaro, ty ani nemluv. Ty jsi vyjel s liaskou nenatankovanou a museli jsme ji odstavit, protože došla nafta. Já jsem ti říkal, že už natankuješ, ty prostě musíme šetřit. My jsme si mohli říct co o tomhle modu. Celkem obyčejný mod s zasickou tematikou. Hlavně GTA Rally první. No a tady by měl někde být barák, který aktuálně hoří, na který jsme vyrazili s 2 cisternama a 1 plošinou. Nicméně dojíždíme s 1 cisternou a s 1 plošinou. Doprava! Tamhle to je doprava! Doprava? Tak proč jdem doleva? Ale jo, dobrý. A jsme na místě. Jak vidíte, tak nám to jemně trvalo. No a celkem vypadá, že už asi nehoří. Co na to říkáte? Že se to uhasilo dřív, než jsme přijeli? Právě jsme někomu poděkovat. Komu chceš poděkovat? Panu Bohovi, že to uhasil za nás? No já těm dětem to jako bych tu budovu už někdy viděl. Že to byla mateřská školka. Ježiš. Počkej, mě zvoní telefon. Nemám čas, ale mám výjezd. Já jsem tý školu se dojel vlastně. Co? Kluci vole, a budem to hasit už asi ne, co? No to už asi nemám, než celou to postavit. Zbytečný, ne, vole, já se podívám, ale to nevypadá, že by hořilo už. Já bych tam šéfe. Haló? Hasiči Los Santos? Potřebuje někdo pomoct? No. Kluci vole, vypadá, že už nikdo nic nepotřebuje, ty. Žádný hasi neslyšíme, tak... Tady jsou asi tři. Haló? Myslíš, že schořeli všichni? Určitě jenom spíjou. Jenom spíjou. Ale já nevím, jsme možná jeli úplně zbytečně, kluci. Plnej poplach. Asi jo. No jasně, to byl plnej poplach podle mě. Nikdo pomoc nepotřebuje, vole, tady už to schořelo. Nic no, se aspoň pojáme, jestli máme dofouklý kola, ty vole, když už jsme tady. Dostou liasko. Tě, není možný, vole. Tak tady ty jsou světý, pořád. Jako ale jedna věc je docela sere, vole. Jsem se těšil, že budem hasit požár. Upej na to, ty vole. To uhasil déšť, vole. Tě, drzost dneska, ty vole, fakt. Nic, no. No. Co mě napadlo? Jsme ani nenahlásili, že jsme přijeli na místo události. Mě napadlo, že jsme to ani nenahlásili, že jsme odjeli. Co jsme dělali, že jsme sem nedojeli ještě, vole? Co? Kdyby jsme dělali, že jsme ani nevyjeli? A co kdyby jsme se vrátili, vole, pro to tvoje auto? Vždyť mě není nafta. Kámo, já už vím, co jsi dělal s tou naftou. Ticho. Bumbo. Ne,
To tady zapálil, ale určitě dobytek.